My sme opäť v souboji, to je Lukáš Rampáček, David Akšu, došlo tam k drobnému kontaktu, David těsně za zadním nárazníkem Lukáše Rampáčka, teď zkusí na brzdy, uvidíme, kdo bude mít pevnější nervy. Lukáš to přehnal, zabrzdil až příliš pozdě a jde úplně mimo trať, tak to je velká škoda pro Lukáše, který zatím předváděl velmi dobrou jízdu a polepšil se, my dohájí tam oral trávník, tady už jel velmi dobře zatím. Toto je bitva o sedmou pozici, Tomáš Repík versus Rampáček, ale Lukáš opět se vynes v bariéře a ztrácí pozici s Tomášem, ale dotírá na něj, uvidíme, Tomáš si zatím hlídá pozici, tak uvidíme, jestli nakonec Lukáš něco vymyslí na Tomáše na konci této rovinky. Lukáš tam driftem, pozdě na brzdy, oba jestli tam šli pozdě, kdo bude mít lepší výjezd. Nakonec Tomáš Repík, který pohlídal stopu a dostal se zpátky na svou pozici. A ne Ondra Zaleš, který se opět dotáhnul na jardu Valečka. A pokusí se útok vzadu už Vaza Jakovský s novým předním nárazníkem. Oh, opět zavřená zatáčka, tak to už je podruhé, Ondra Zaleš. Určitě nebude spokojen s chováním Jardy Valečka, který už podruhé ho tam nepustil pod sebe, tak to je velká škoda pro Ondru. Tak Ondrovi se zatím vůbec nedaří, má snad největší smůlu ze všech jezdců, ale tady Václav Jankovský, který vynikající stávací jízdou, už je za devátým Jardou Valečkem a krásně mu to tam poslal na vnitřek. A Jarda ani na výjezdu už nedokáže se vyrovnat Václavovi. Vidíme ještě do první zatáčky, jak to bude. Tady Lukáš Rampáček. No tak Lukáš se zřejmě už nepohodl s vozem, protože teď tam docela nepříjemně se objevil před Václavem Jankovským. Uvidíme, jak dlouho bude Václavovi trvat, než se před Lukáše dostane. Lukáš teď jede defenzivní stopu, tam nebylo příliš místa. No a Lukáš ze začátku předváděl velmi dobrou výjezdu, teď už drobné chybky rozhodili a opět na výjezdu problémy, přijel tam přes ten retarder a vypadá to, no a ještě si drží pozici, ale na brzdách Václav Jankovský dokáže předjet téměř každé zatáčce. Ale tyto chyby, další kontakt tam byl, by se nemusel vyplatit Lukášovi, protože už je na poslední bodové pozici, ale už tomu tak není. Václav se dostává před Lukáše a za ním už tam je Jarda Valeček s Ondrou Zalešem. Tak zajímavý souboj o poslední bodovanou příčku, kterou zatím drží Václav Jankovský. Zatím zcela mimo dění jsou vozy Seat, když Václav Dina se pohybuje někde kolem páté pozice, tak zatím největší a nejzajímavější podívanou nám předvádí vozy BMW, tady souboj o devátou pozici, ten moc neřeší. Jarda Valeček desátý, před ním tam je Lukino Rampáček, který opět delší v zatáčce a propouští pozici. Za chvíli už se na něj dotáhne Ondra Zaleš. Tak Lukáš jel velmi dobře první část, ale teď přichází zbytečné chyby pod tlakem. Tady Volvo Davida Hančla mezi jezdci Drápou a Dinhou. A Ondra měl kontakt s bariérou a David se to tam posílá na vnitřek. Šel ke kontaktu, David vyvážel svůj vůz a využil toho Václav Dinha. No, bylo to takové sporné, tady Lukáš Rampáček z 12. pozice, trošku v problémech a už je až na konci startovního pole. Vysvěcoval zřejmě zdraví diváky, teď pojede do boxu, velmi tvrdé brždění, ještě aby si nepoškodil auto a vypadá to, že zajede k mechanikům, tak nakonec ani netrefil své boxové stání. Tak Lukáš to zabalil a bude se připravovat na druhý závod. Tady máme na druhé pozici nenápadný výkon Patrik Novotný. Dělá ale chybu, to by mohlo ostát pozici, protože za ním je Tomáš Naď.
také velmi dobře, konzistentně jedoucí. Patrik se tak připravil o šanci bojovat ještě o vítězství. Ano, už byl za Lukášem o necelé 3 sekundy, ale já nakonec se stihnu vrátit před Tomáše a tady Václav Vinha a v pátém místě zachraňuje barvy Sátu a posouvá se na čtvrté místo, pochybě Ondry Drápely. Krásně se tam poslal a využil to i David Hančo, také poměrně nenápadným výkonem. Opět souboj Drápela Hančel, ti už se znají z Medohaja a opět tady už měl několik kontaktů. Drápela je na vnějšku, tam ale on to vynáší, to už nedokáže zatočit. Vynáší se až příliš mimo trať a David ho čeká, i když tam nebyl kontakt. Ale David je velmi férový, je zde za počka na Ondru, zatím tam kolem nich projel Tomáš Repík, no a jestli nám najíždějí do posledního kola, tak uvidíme, jestli ještě Ondra zabojuje s Davidem. Ale tady už Lukáš Viskot v poslední zatáčce driftem tam poslal a dojíždí se pro další své vítězství stylem start cíl jako druhý po svém návratu Patrik Novotný a třetí také skvělý výkon Tomáše Nadě. Ano, první tři jezdci neměli počas závodu téměř žádné problémy, pouze Patrik se tam na chvíli odstnul mimo trať, ale všichni tři předvedli výbornou jízdu, je vidět, podívejte se, jak obrovský náskok měli v cíli. Na čtvrté příčce dojíždí z první ze Sátu Václav Dina, pátý Tomáš Repík, který tam měl problém s vozem okolo zpět. No a nakonec na šesté pozici Ondra Drápela, sedmý David Hanschl a pro pole position, nebo kolik chcete, jeden bod si dojíždí Václav Jankovský. A ten předvedl vynikající jízdu po té kolizi v první zatáčce, taky využil mnoho chyb soupeřů. Tady Lukáš Viskot, složené vítězství, dále devátý Jaromír Valeček, desátý Ondra Zaleš, nevydařený závod, nedojeli nám Lukáš Rampáček a Martin Homola. Tak další závod bude také opravdu velmi zajímavý, opačné pořadí prvních 8 jezdců. Závod nám sice dokončil Marek Kýňo, ale ze ztrátou 3 kol nebyl klasifikován. Ještě doplním, že Daniel Hlaváček po té, co měl problémy se spojením, nakonec do závodu nenastoupil. Ale na druhý závod by se měl dostavit. My už se pomalu budeme loučit, jestli už nám zajíždí do garáží a u druhého závodu se budeme opět těšit. Tak se zatím mějte, ještě bych vás chtěl teda samozřejmě pozvat na ten druhý závod, tak